To bude. Odjídáme asi. Tady tě nenatáčuj. Ono taky, ono taky. Tati, když mi do toho střelíš, tak já tady si můžu... To je dobrý. Co jsem si Hele, hrajem. Počkej. Tady budu mít malou základnu. Základnu. Co máš? To máš dobrou. Tak já jsem vstažu nějaké věci. Mám koš. Krabičku. Jo, krabičko mě, no. Jak si vezmu. Tady, vezmeš mi... Hele, když začneme hrát, tak jdeme spát. Tady. Hop. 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 Já jsem mám, co? No, můžeš střelit na telefon. Počkej. To mu nesmím říct. Musím mu to ukradnout. Telefon. Ukraden. Telefon ukraden. Jo, aspoň mám hokejku další. Ale ta ne, už je nejlepší. Ale počkej, já to ne... Jo, to je dobrý. No, a to nebude hodit. Koněk. Pojď. Tak bojujem. Počkej. Ty vego, když postavíš bunkr, tak je po bitvě. Tak co, bojujem? Jo, bojujem, počkej. Tak kde seš, poseroutko? Já nejsem posadavka, já se tady nabijím. Ať tě sundám. Vůbec. Ty nezabíš. Vedle. Jo, vedle. Podařilo se to. Au, ty vado. Já. Vedle. To máš dobrý. Já stejně nemám nabito. Co jsi říkal? Že když sbírá ty náboje, že nesmíš po něm střílet, když sbírá, no. Mám ještě aspoň 2. Ne, 3 mám bomby. Počkej, kde je ta třetí? Mám se zakutá. No tak asi 2, počkej. Ahoj. Budeme házet bomby. Teď budeme házet bomby. To je dobrý.